Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu se podíváme na to, jak nahrát do Mergáda datový soubor s produkty z e-shopu. Po přihlášení se do Mergáda a přechodu na hlavní stranu aplikace Mergado, klikněte na tlačítko Vytvořte si první export. Pro nahrání datového souboru do Mergáda stačí zadat pouze jeho URL adresu. Datový soubor má obvykle koncovku .xml, případně může mít koncovku .csv. Následně klikněte na tlačítko Pokračovat. Mergado provede stažení souboru a počáteční analýzu, aby zjistilo, v jakém vstupním formátu data do Mergáda vstupují. Tady je možné případně uživatelsky zdrojový formát změnit, Mergado však obvykle rozpozná zdrojový formát správně. Důležité je, co budeme chtít na výstupu z Mergáda. To znamená, v jaké specifikaci budeme chtít z Mergáda dostat data. Zde zvolíme například formát pro zboží CZ a klikneme na tlačítko Pokračovat. Nyní se již nahrávají do Mergáda první produkty a po dokončení klikneme na tlačítko Pokračovat. Nyní se nám podařilo nahrát do Mergáda datový soubor, který je ve specifikaci Mergado XML. Samozřejmě tato specifikace může být jiná, závisí to na prostě datovém souboru, který přivádíte do Mergáda, ale důležité je, že na výstupu z Mergáda bude výstupní feed pro zbožový srovnávač zboží CZ. Tuto URL adresu výstupního feedu následně můžeme vložit v administraci zbožového srovnávače zboží CZ a tím propojíme datovou cestu z e-shopu přes vstupní feed do Mergáda. V Mergádu se data mohou upravit nebo zoptimalizovat a následně Mergado vygeneruje výstupní datový soubor a tuto adresu, když přidáme do zbožového srovnávače, tak zbožový srovnávač si bude z této adresy pravidelně stahovat data. Pojďme se podívat, jak naše data vypadají. Vlevo máte hlavní menu exportu a pokud klikneme na odkaz v menu produkty, tak si můžeme naše data prohlédnout. V dalším videu se podíváme na základní stránky Mergáda, co všechno obsahuje, abyste se v něm lépe zorientovali.